Za okny ubíhá líbezná krajina. Něžně k ní upnuty veškeré zraky. A náš vlak letící šíp, co ji protíná. Zrovna jak sluneční paprsky mraky. Když v tom... Bum! Náraz, rána jako prase. Šok. Armstrong českých drah. Malej krok pro tebe, ale pro cestující obrovský skok. A já, uvězněn v kupé ve směru z Plzně na Prahu, protože na místo MDŽ slavíme svátek sebevrahů. Týpek nesvedl zdorovat života tlaku a tak, zřejmě v touze přiblížit se konzistenci rajského protlaku, rozhodl se políbit kovová ústa vlaku. Já mám pochopení. Občas je život fakt k nesnesení, ale nemohl sis, kámo, radši pěkně v klidu doma hodit lano. S žiletkou ve vaně si potykat, hrst prášku spolikat, na místo pod vlak z okna skočit. Já vím, chtěl si sužít svých 15 minut slávy. Novinový články, krimi zprávy. Ale bylo nutné u toho ohrožovat kolektivní duševní zdraví. Co si teď máme počít? Ty už si můžeš pískat. Seš v pánu. Ale co my? S haldou zmařených plánů. Prošvihnu sestřinu promoci. První holka naproti nestihne zubaře. Druhá musí odložit kadeřníka, co chudinky její kadeře. Ta třetí se tolik nermoutí, páč jde do Prahy na pohřeb a tak si to rovnou na trati odkroutí. Spoj zpoždění nabírá. Což mě notně nasírá, když z 10 minut půl hodiny, z půl hodiny hodiny dvě, napětí vzrůstá v naší soupravě. Hledám někoho, na kom si vylejt vztek. Jenže průvodčí zrovna někam utek. A tak se má pozornost obrací na pána, co táhne vozík občerstvovací. Povídám, jakožto nehody nevinná oběť, zasloužil bych oběť zdarma, o tak to hovoří karma. Hledí mi do očí. Já jemu taky. Nelze skrýt rozpaky, páč, navzájem se hypnotizujíce oba si uvědomujeme absurdnost situace. Moje hulvácký chování, toť pouze důsledek frustrace, vždyť vinu ani jeden z nás nenese. A když uvědoměním klesne hladina hněvu, zkouším to uhrát aspoň na drobnou slevu, načež obtloustej mužík mizí a já vychutnávám leda dopravní krizi. Jakýsi chlapec z vedlejší koje dokola mantru opakuje. Chceš nasrat lidi? Skoč pod vlak. O kousek dál někdo tvrzení kvituje. Přesně tak! A rázem všechny vozy vlivem devový psychózy touží, aby sebevrah ožil. A oni jej s pokřikem Vendetta! Mohli opětovně sprovodit ze světa. Chce se mi s nima svorně řvát, že ať už tě dohnali dluhy, nebo ti stará utekla, doufám, že ses dostal do pekla. Že se tam vaříš v kotli a že tě satanovo vidle minimálně 500krát do řitě bodli. Že v podpaží tě pírkem lechtá a může se potrhat smíchy, že na pocity se tě neptá, páč na ně sere! A najednou se to ve mně pere. Dojde mi, že jsi musel vědět proč. Že jsi musel mít důvod, aby ti v hlavě strašil imperativ skoč. A ne, že ne. Neumím si představit, co člověka tak daleko zažene. A tam, kde skončil tvůj boj, právě zastavuje náhradní spoj. No konečně! Někdo křičí. Je to v píči! Přidává se další. Stejně už to nedám. Ze sedadla se zvedám. I ostatní se zvedají. Přestoupí a zapomenou. Večer už si na tebe nevzpomenou, protože hádky, televize, složenky, neumytý nádobí, nevynesený koše, nedostatečně plný peněženky nebo čtvrt hodinka rozkoše. I po smrti si zůstal sám proti všem. Proto jako kondolenci aspoň přijmi tenhle slém. Děkuju. Doktor Filipič. Feet. Whitney Houston. Osobní strážce aneb stopařů v průvodce tvojí galaxii. Protože tě mám rád. A ty? Mě máš ráda? Kryju ti záda. Jestli jsem v nějaký disciplíně nekorunovaný king, pak je to jednoznačně stalking.
A musím s neskrývanou pýchou říct, že dosahuju mnohem větších úspěchů než skupina Modern Talking v období své největší slávy. Od malička jsem abnormálně dravý a najdu tě všude. Ať už v kupce sena, nebo v několika milionovém Pekingu. Jsem totiž Chuck Norris z Talkingu. Jsem Stall King Kong. Mám výdrž jako zátopek a můžu tě doprovázet all day long. Nemusíš se bát. Nikdy tě nenechám čekat. Vždycky ozvu se ti. Tvoji tvář mám vrytou do paměti, stejně jako tvoje telefonní číslo, e-mail nebo adresu bydliště. Leckam znám i tvoje heslo. Na Facebook, Twitter, Instagram. A snad dostanu plusovej bod, že znám i tvoji velikost bod. Se mnou nejsi sama. A já s tebou nejsem sám. Jdeš na nákup? Budu tam. Jdeš na gindu? Budu tam. Jdeš s rodinou na sváteční oběd? Budu tam. Musíš na pohřeb tragicky zesnulý kamarádky Ježkovy zraky? Budu tam taky. Chystáš se strávit víkend v Králově dvoře? Když nemůže hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře. Možná tě ani ve snu nenapadlo, jak moc se navzájem potřebujeme. Jsme jako Diego Rivera a Frida Kahlo. Bez sebe neexistujeme. Bez jediného restu, pouze s tebou na špičku Everestu. Sem tam se ovšem stane, že delší dobu zůstáváš doma, pohroma, ale já se nevzdávám. Dopis za dopisem posílám a nechávám u vašeho prahu nespočet darů, protože si můj bystrej mozek uvědomuje, že nic nepotěší víc, než pozornost toho, kdo tě miluje. Já a ty, to je vrchol kompatibility, to je synergie, dva opačně nabitý magnety. Nerozlučný jako ručičky hodin, jako Batman a Robin, jako Bud Spencer a Terence Hill, jako kůže Dalmatinů a Cruella de Vil. Na našem nebi stále slunečno, komplementarita level nekonečno. Ode mě ti přece nehrozí nebezpečí. Vždyť tvýmu pohodlí věnuju maximální péči. Dokonalá symbióza, to je náš leitmotiv. Ty beze mě, já bez tebe, jako bureš bez STB. Proto za tebou půjdu kamkoliv. Překonám půl světa, devatero hor, devatero řek, ať si klidně pámbů mlesky metá, neodradí mě čtyři hermeticky uzavřený stěny. My prostě budeme jako Forrest Gump a Jenny. Ať se ti to totiž líbí, nebo ne, holčičko, ve dvou se to vždycky lépe táhne. Děkuju.